Slyším. Jste vy svině? Mračující, vábnička, bomba. Odpadím. Tak pojďte, jeden po druhém pěkně. Já se nabiju, no? Zabijeme. Kde jste, kde jste? Je vás tady jenom pár, tak kde jste? Pojďte. Kde vás mám? Tady je cesta dolů. Ne, ne. Hotovo, jo. Ty vole, to mě poser. Co si nemyslím, že jsou tu všichni. Ale mě bude potřeba to palivo. Já si tam zajedu dolů motorkou. Jo, to bych fakt čuměl, kdyby dole nebylo. Když, jo, měl by tam být. Určitě na druhé straně. Když ne z týhle, tak z druhé strany určitě by měla být. Nějaký to palivo. No jo no, tak jsem skončil právě. Hm.
plant some traps. Gotta plant some traps. Hmm. Tak jsem to asi nevylepšil, protože jich teď asi bude furt randa. To jsem si bude z vrchu. Cože? Mně došlo to, co jsem nechtěl, aby mi došlo. Můj urlich. Napříš je prostě nesmysl. O, do prdele. Ty vole, ten toho snese. Tak kudy tam vlezu? Dokážeš tam vyskočit tuhle? No tak, říkaj, že to nejde. Technologie IPka. Nevím, co to je. Jo, teď bych mohl udělat dvě nebo tři úkoly na nás. I think that's all of them.
Kam šel jako? Nevím, kam šel. Poberem, co půjde, ne? Není to až takový úkol, který bych si potřeboval. Hlavně, že jsem vymlátil tuto hordu. Tady jsme se tam, kam jsme potřebovali. Tenhle úkol asi už není úplně aktuální. Jo. Slyším, ale nevidím. Já ho slyším, no, ale nevím, kde je. Dolijem si palivo. Jinak ten úkol není až tak úplně aktivní. Co to dělá samozřejmě blbě? Já prostě nevím, kde je. Musím to tudy. Ale já nevím, jestli je zvenku, zevnitř. Nebo zalezl dovnitř? Šlo to někudy? Šlo to. Tudy. Jedno nebo dvě místa. Simon. Neuro injector. Just with the doctor. Je to soustředění. Dáme F-ko soustředění. To není nikdy dost. Play the trick. Jo jo. Mhm. Zapomněl, že to musím vždycky speciálně otevírat. No, zkusíme druhý vchod, ne? Můžu být klidně tady i chtěl. Jo, nebo taky třeba ne. Another Nero micro recorder. Oh my god, what does it smell? Oh yeah, that's right, you're new here. They fired up the wigwam burner. The what? The wigwam burner. See it? Right over there. Looks like a giant rusty salt shaker. Well, I sure as hell can smell it. Yeah, back in the 60s, they used to burn sawdust in them. Kept them going 24 hours a day.
kind of look like little volcanoes. And now they're burning corpses. I think this is the last load from Farewell. They're shutting it down. We're being moved to a mass gravesite over in Iron Butte. At least it won't smell as bad. Yeah, let's hope. Co to dělá? Holy shit, dude. Looks like I missed all the fun. Yeah. Next time, I drive the truck. You fight the freakers. Yeah, brother. Okay, just pull it over there. All right, you got it. All right, that's it. Head back to camp. I'll meet you there. All right. And, Boozman, drive carefully. What do you think? That I'm gonna blow myself up? Tak záleží, jestli je to v tom smíchaný nebo ne. Kde mám motorku? Tak ukáž, co tam můžeme dát do věcnosti. Zblízka. Veslavý to schopnost omráčit normálně lidského nepřítele nebo hyzáka zbraní pro boj zblízka při sprintu. Mhm. Krok. Aj, kotrmelce dáme. Když mi přijde, že jsem ty kotrmelce snad dal už po každý. Kombinace. Tady už to mám všechno. A tady mi chybí jeden, dva, tři. Tři, tady, takže čtyři, pět, šest, no tak. Šest bodů, no tak to už on se jako není. Here we go. Guess you won't be turning in any more human ears as bounties, will ya? No, no, tak ten úkol už je teďka pryč. Byl tam, a tak teď už je pryč. Tak, závod s časem. Sám to nezvládneš. Ty, já bych chtěl ještě tohle, ale. Odnes důkaz. Takže tomu potřebujeme jít z druhé strany. Aby se ten úkol neaktivoval. A pak jsme chtěli ještě pomoct tý Takrovi. Hey Deke, you there? Hey Ricky, what's up? There's still some work I need to do on the truck. I'll radio you when it's ready. Thank you. Thank you. I'm ready when you are. Deke, you sure you want to do this? You're coming. Unless we take him out first. You're right. Okay, Ricky out. Cipíš, musíme zahájit útok útokem. Takže budeme čekat na to, až na nás vyjedou všichni. Je potřeba píchnout do vosího hnízda. Uhni. His knife. Thank God. When Joe Haslam found out he came back, he was terrified. I am so relieved. Yeah, okay. See you, Ricky. Jo, no, 34. To ještě asi nejsme úplně na konci tady. You here to buy something? Buzz, how you doing? Takže. Okay, okay. I'll top you off.
Co pak mi tady můžeš nabídnout? Tyjo, 3000, no. Nic. Nitro nepotřebuju. A tady ty dvojka a trojka. Vidlice máme. Hladič mám. Čím to obrátej? Prosím, Nick. Stop by anytime. Kaš obchodníka. Blair, you are looking fine today. Doplníme. Okay. Yeah, good. Yep. Pěkně. That should work. Kdyby tady bylo koupit vše. Okay. Kdyby to nebylo špatný. A tak bych se asi moc nevymýšlel. Good one. Tady snipa číslo 5. Okay. All right. Tak jo. Hey, come around more often. Ukaž. Wow, ty vole. No, tady těch hord je prostě randál. To se mi ani nechce. To se mi prostě ani nechce, dej toto. Já v tom jako nevidím žádnej. Žádnej smysl potenciál. A nebyl jsem nikdy takový, že potřebuju mít nějaký achievementy a takovýhle kraviny. Příběh dodělat to jo, a vedlejší úkoly, ale tohle mi přijde už jako uhozelej vedlejší úkol. Bych tady strávil 4 hodiny jenom nad tím, si podívejte, jsem hodinu dělal jenom jeden. Hey Nick, can you stop by? Ricky, yeah, I'll bet you got a job for me. Okay, I'll stop by, Deacon up. Uh-huh. Oh. Počkat. No se nemám palivo. Deacon. To já najednou pro mě budu mít práci, ne? Oh, you're out of gas. We're gonna run out of this someday, you know. Díky, Borče. Hey, always good to see you, Deacon. Tak co, paní Adolfová? Can I help you? Deek, I got a job for you. One only you can handle. What do you got? You remember the other day I took you by the dig site? Food came up missing? Yeah, Wheeler was on watch. He was doing more than watching. He was robbing us blind. He and a few men took off to a camp north of Patchen's Lake. You know the one? Yeah, I know it. Find the bastard and kill him. He's got a pocket watch. Still works. Bring it to me. Wheeler. Okay, kapesní hodinky. Hey, a deacon, right? Tak, kde pak to je? No, tak to je kousek. How's it going, Zanny? To ani nemusíme portovat, tam si dojedem. Stopovým motorem, tam jsme hned. Mladá paní, seš tady ještě? Jo. Pořád tady seš. Jsi takový... Že můžu být ty hordy všude, no. Bych byl nerad, tyjo, abych potkal hordu zrovna tam. To by bylo nemilé, Emily. Jasně, že je tady horda. No tak to nevypadá, ne? Jako, že by to byla nějaká extrémní horda. No ale... Tak úplně bych nechtěl, aby ta horda přišla sem. Tak jde ta horda nebo ne?
Ty vole, on tady fakt je. Borec. Určitě jsem potřeboval. Aby sem přišla horda, jako fakt. To nechápu, proč po mě nestřílá. Zlobit se samozřejmě nebudu. Jo, ta horda je tady. Já jsem musím dal to, pitomečka pitomýho. Dál jako jarachotej, já fakt nemusíš. Já už vůbec nekoukám pod nohy, to je úplně úžasný. Bomba s vábničkou. Mhm. Že? Tak to už, už teď vidím, že tady jich nemůžu vyrobit až tak velký množství. Je, jako proč nemůžu koupit tohle? Asi by to bylo jednoduché, jednoduchý, no, kdybych to mohl kupovat. A vidíte, a musím to takhle prostě jedno po druhý. Taková jediná malinkatá neduha v této hře. Jinak je tady všechno OK. Takhle zacestujeme. Odde sebe kapesní hodinky. Dívím se, že ještě někdo v téhle době na to prčel. Takové pesní hodinky. Kromě designovky, že ho tam už nemá. Ty hodinky už toho moc nezvládnou. By mě zajímalo, jestli dneska fakt ještě někdo třeba něco takového nosí. Na řetízku hodinky. Když to bylo moderní, jo, v době westernu. Jo. Ale lehce v pozdějším věku. Ale jako myslím, že pak už moc ne? V době prvních aut a tak si myslím, že ještě jo, ale pak už ne. I've updated your credits. And you wait and see. I'm still gonna find a way to talk you and Boozer into joining us here. Become a part of the family. Yeah, good luck with that. Co jo? Tak okonem dolů na zbraně. Hey, Deacon, what do you need? Okay. Ty jo, furt nic, jo. 22 něco. To je hodně málo, hodně málo. US 556.
Já mám co? Čtvrtý, aha. Thanks. Can I get anything else for you? Nakoupíme zásoby, ať něco máme. Good piece. Should help out in the shit. Okay, sure. Be seeing you, Deke. To jo, nemohli bychom tady jim to všichni odměny a takový kraviny. To by nám mohlo něco přidat. Sandy. Hey, Deke. Jo, tak tady určitě. Yeah, Boozer and I decided to head down to Lost Lake for a while. Just change of scenery, you know. You guys ever coming back? Thought you were riding north. Yeah, I thought so too. I mean, we are, just have to take care of some stuff. Hey, kill him, Deke. Kill him all. No to si píš, všichni tady zabiju. Tak, co tady mám? Hovno. That's all I got for now. To tisíc kom tady chybí. Ale chceš mi dát úkol, když už jsem tady? Hey, how's it going? Hey, Zanny. Mě dají zase úkol, až odsaď vypadnu. To je pa jasný. Kudy mě to hodí? Z strany kde by úkol, ne? Ty vole, dobře se zde seknu. Drifter brought in more meat. Tady můžeme dát vlastně nějaký ještě úkol, ne? Je taky to bylo malinko. Buzz, how you doing? Okay, okay. I'll top you off. I'm here if you need me, man. Hey, Ricky. What's up? Mitchell and a couple guys were on a run northwest of here when they were hit by a group of drifters. They tracked them back to a camp north of Malacqua Lake. Okay, so Mitchell and the others, they didn't take them out? They're not drifters, Deke. And Mitchell's just a kid. I don't even know if he can use a gun. Then what the hell are they doing out in this shit? Look, I need you to do this. Where the hell's my ratchet wrench? Lost Lake needs you. Okay, okay. Great, I'll take care of it. Thank you. Tak, ukáž. Tady jo. Kontrolní bod. To nemám, jo. Vůbec? To se divím. No tak to vezmeme sem, no. To jsem fakt nebyl. To vezmeme tudy, natankujeme a pojedeme nahoru. Ale pojď. Hey Buzz. No buď mi to přijde jiný. Nebo se mi to zdá, ale teď když si šlápnu brzdu, tak mu to trvá strašně dlouho, než tu motorku jako zpomalí. Oblíbený zvuk. Skočíš do vody, pojď. Srabe. To je fakt pěkný zvuk tady toho. Tu budeme dvě. Ty vole, to se divím, že mi nezhodila z motorky. Dopec zapomněl. Kolem ty krávy nesmím jezdit, no. Tak
Patrinky, opatrinky. Tady natankujem, aho. Ty svině, já tě vidím. Je vás tady víc? Jo, ještě se mě zaparkoval trochu víc líp vedle toho. Good. Najděte hordu, no já ho hledat rozhodně nechci. Vole, ona bude ale vevnitř, ne? Vole, tady není automatické rozsvícování. Mám pocit, že bylo. Nebo jsem to jednou zapil a pak už jsem to nehledal. Jo, takhle. To je všechno. Tak tomu říkám excelentní míření. Mířil jsem trošku jinam mezi hlavu. Jo, jsi určitě nahoře. Už jdu. To je granát? Tady! Tady seš. Powers off figures. Hej, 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 hej. Tady jsem ale 100% byl. A určitě jsem to dělal, takže mi to znova zamkli a znova to celý nepřistupněný, takže. No ale já už jsem chytrý, já nepotřebuji, jsem přišla celá horda. Takže hezky opatrnky. Odřízneme všechny vrchy. Takže jsem za tu dobu konečně upgradeoval a vím, že kam vedou dráty, tak tam byl generátor. Vždycky jsem to hledal strašně dlouho. Já vždycky přišel jeden sledující, jmenem Jirka. Sakra ty svině. Já vždycky, hele, běžíš kolem toho. Kam kecáš? Kam já to nevidím. Tak. Tady jsou sundaný dva. Určitě jako střílet granát snipou na to, to není rozumí.
Tady je to dole. Nevím, jestli tady ještě pořád. Vem se, myslím, že to ještě není tady. Není. Tak najde benzín. Kdyžka. Jestli ten benzín teda najdu, no. Tady. Vím, že mám obnovit elektriku a taky musím najít, ale... Musím najít ten podělaný benzín. Řekni, že tady. Jo. Here we go. No, opět po drátech. Tak to bylo rychlý. Ten je prostě tady. Dobře pro nás, pro pitomičky. Na. Dobře, takže nějaký dveře. U nějakých dveří. Nečekaně chybí pojistky. No jo, ale už tady. Tak jinak to zjistit, než prvně najít vojskovou skříň. Jo, počkej, nebo to stačí jenom opravit. Pak to možná vyhodí pojistky. Tady mám šrotera. Here we go. A mě to nevyhodí pojistky. Got green lights. Green lights are good. No. Shit. Vždycky zapomněl ty dveře, ne? Yes. Finally. All right. Now let's see what they got there. Čtivo? Tak, seber ho. Rozkaz pracovníka Nera. Tak tady bylo kulový. Já jsem si řekl, že to tady kulový bude, protože jsem to všechno prolez. A co by tady mohlo být? A víc. Klčím. Píchnem si steroidy. Doma to nedělejte. Prdne mozek, měkne pindik. A když ne pindik, tak prsa.
A sem. Jdem. Klíčkovaná. Za tu dobu už jsem se snad naučil řídit, ne? Yes. Tak nic. Teď už. Pokud to samozřejmě nezakřiknu a teď to nepřijde. Rozmaznu se tady o první strom. Mu tady nezařve ta kráva. Neboli bílá tetka. Ricky, I'm at Malacqua Lake. Yeah, there's a camp full of drifters here. Can you handle them? Yeah, I got this, Deacon out. Oh, come on, time to clear this camp. Prdele, mě viděl, jo. Pěkný. Šetří. Tak to už dám na klídek, ne? Bez stresu. Přívodit jsem byl vedle toho. Dal jsem si na to pozor. Ať jsem to viděl. Sakra práce. Tohle stane, jo? Okay. One more. To i stála, ne? Úplně odevzdaně. Tak, to je mám jednou před sebou, jo? Je, mačka úplně co jinýho. I pasti, ty mi prostě dávaj. To znamená, že minimálně ještě jedna výprava bude. Minimálně. Ale prvně si to tady projdem. No, we just gotta let Ricky know it's done. Ricky, it's done. I cleared out the camp full of drifters north of Malacqua Lake. Thanks, Deke. I'll let Boozer know. Be sure to let Mitchell know it's safe to play outside again. He's just a kid, Deke. Yeah, well, if he wants to live long enough to become an adult, he'd better start learning how to use a gun. Yeah, you're right. I'll start working with him. Thanks, Deke. Jo, je zač. Bacha. Možná jsem si to... Sice jsem si to nevšiml ani předtím, ale na plak pámu jsem do toho nevpadl. Takže... Žádný úkol. Měl by být. Sám to nezvládneš. To já vím, že ne. Ale s tebou. A kdyby tě ještě vylepšila ruku. No. Deke. Ricky said you took care of that camp.
At Malacqua Lake, yeah. Yeah, they're done. Hey, look. Remember back in the day up at O'Leary Mountain? I used to complain about all the vagabonds and squatters that Cope's camp used to bring in? Oh, yeah, I remember. A couple of guys burned out. Yeah, well, now that Lost Lake's got power, it seems like it's 100 times worse, don't it? Yeah, it does. Makes me sort of miss those days. Yeah, let me tell you. Well, not me. See ya, booze man. Deacon out. Good choice. Ty píš. Tak. Jdu vylepšíme. To je potřeba. That should work. Okay. Don't be such a stranger. Na trofeje prdím, si žádný nemám. Deacon St. John, how have you been? Buzz. Jo, mám se fajn. Never go wrong with a tuna. See you later, Deke. Dík za obtání. Aha. Takže už nic, jo? Dobře. Já jdu za... Já jdu za svým bráchou. Můj motorkářský brácha mě potřebuje. Jo, že to děláte jenom vy ženský, že to nemůže dělat taky nikdo jiný. Ukažte ten náklad jak vylepšený. Chci vidět. Looks like everything's set. Yeah. Rookie rigged this up for the steering wheel. We drive right up to the front door, jump. Goodbye, militia. Okay, well, you sure you want to do this? I mean, it's a long way to drive with only one arm. Asshole. Look, Boozer, you and I both know it's probably a one-way trip. Yeah. Then I won't have to drive back. Yeah, I want this. Oh, but there's just one thing. Only a couple of bikers. Pull a dumbass stone like this. Yeah. Just us. Yep. We're gonna do this or what? Goddamn straight.